předchozích reportážích jsme s místostarostou města Úpice panem Martinem Kořískem hovořili o tom, že si občané budou moci objednat popelnice na co? Ano, tak jsou to nádoby žluté barvy na plast a hnědé barvy na bio a jsou určeny do rodinné zástavby nebo do bytových domů, kde se vyváží z komunální odpad s běžnýma popelnicema. To znamená, nejsou určeny do míst, kde se vyváží odpad v kontejnerech. A určitě k tomu jsou podmínky jaké? Tak ano, máme stanovené podmínky, které jsou dané i v žádosti o dotaci, protože na tuto akci jsme získali dotaci. A ty podmínky jsou takové, že na každé číslo popisné je nárok na jednu popelnici žluté barvy na plast, která je za vámi. A tam, kde u těch domů, kde si že nezískali tuto nádobu na bioodpad, to je tato hnědá v předchozích letech, tak mají nárok i na hnědou popelnici nebo hnědou nádobu. Bude to spoplatněno, nebo jak to probíhá? Tak bude to zcela zdarma. Princip je ten, že město Úpice zapůjčuje proto tyto nádoby občanům, proto se musí uzavřít takzvaná smlouva o výpůjčce, která definuje, že zkrátka dobře občan je využije na sběr nebo na separaci odpadů, protože celý důvod je ten, abychom zvýšili separaci odpadu, to znamená, aby jsme měli co nejméně toho směsného odpadu a naopak měli co nejvíce toho odděleného, toho separovaného, takže v tomhle případě jak plasty, tak bioodpad. Smlouvu mohu uzavřít s kým a jak? Tak vlastní distribuci zajišťují naše technické služby. Technické služby připravili krásný registrační formulář a v tom formuláři uvedete základní iniciály, včetně nějakých kontaktních údajů. Tyto iniciály se zanesou do smlouvy, která musí technické služby prověřit, jestli ten člověk na to má nárok nebo nemá. Pak ta smlouva jde ještě k podpisu panu starostovi, protože je to opravdu jako smluvní dokument, takže je to úřad. A proto tam prosíme naše občany, aby pro vlastní výdej popelnic nebo těchto nádob přijeli až po 10 dnech od doby registrace, aby nemuseli nikde čekat a nebyly problémy. Dobrá, předtím, než ji obdržím, tak vlastně musím podepsat tu smlouvu a tu smlouvu musím vyplnit někde, buď to na internetu, anebo přímo jako u vás na městském úřadě. Tak ano, jak jsem řekl, tak na stránkách technických služeb města Úpice www.tsupice.cz od 2. září může každý občan velmi jednoduše tam uvidí v podstatě políčko, na který klikne, rozbalí se mu tento formulář, kde vyplní 10 údajů a odešle. Je to opravdu velmi intuitivní, jednoduchý. Technické služby se tyto věci se propíšou do smlouvy a jak jsem řekl, pak to musí podepsat ještě pan starosta. Smlouva bude zde v Rači na sběrném dvoře a občan pak při jednom úkonu přijede do Rače a tady si podepíše tu svoji smlouvu a vyzvedne si ty nádoby. A pokud nemám internet? Tak pokud nemáte internet, tak je tam ještě telefonní číslo, takže pracovnice technických služeb vás zaregistrují vlastně přes telefon. Takže přes telefon vlastně vyplní veškeré údaje, které jsou nutné pro to, abych teda získal tyto dvě popelnice. Jednu na bioodpad a druhou na plasty. Ano, ještě si můžu doplnit, tak poprosím občany, aby primárně využívali tu cestu přes internet, protože opravdu je velmi pohodlná, nemusí se toho nikdo bát. A za druhé, někteří občané už nám volali, protože samozřejmě, jak jste informovali, že se připravuje výdej těchto nádob, tak si jako volali, že mají zájem, tak poprosím tyto občany, aby se také registrovali, protože ne všechny údaje od nich máme, takže stejně bychom je museli kontaktovat, takže aby se registrovali. A třetí věc, můžu občany uklidnit, že nádob je dostatek, konec konců je tady vidíte, takže na každého se opravdu dostane. Takže od 2.9.2024 můžete žádat o tyto dvě popelnice pro televizi S. Jaroslav Jeboušek.